Věra Ferbasová. Od kancelářského stolu rovnou na prkna, která znamenají svět. Její tatínek byl středoškolským profesorem v Jičíně, maminka v domácnosti. Rodiče dcerce říkali Bobek a dělaví, co jí na očích viděli. Blondětý, kudrnatý andílek byl skutečně rozkošný. Prostě Věra Ferbasová zažívala kouzelné dětství a mládí. A to přesto, že co by studentka zrovna nevynikala. Nejenže každým ročníkem tak prolezla, ani její chování nebylo na jedničku. Nejšťastnější byla, když se spolužáci bavili při jejich vtípcích. Nevyhnula se žádné lumpárně, a to prosím na škole, kdy její tatíček působil jako vážený profesor. Než aby čekala, kdy kvůli kázeňským přestupkům vyloučí, raději přestoupila na obchodní akademii. Studiu tu nemusela věnovat tolik pozornosti a mohla se oddávat veselému životu. Když si v novinách přečetla, že se v Plzni koná soutěž o královnu krásy, neváhala ani vteřinu. Titul s přehledem získala. Stala se místní celebritou. Po vyhlášení projížděla městem v kočáře a zdravila nadšené davy. Bez její přítomnosti se od té doby neobešel žádný ples, šibřinky ani městské slavnosti. Plzeňská hvězda ale toužila po Praze. Vzhledem k tomu, že měla patřičné vzdělání nutné k práci v administrativě, požádala strýčka, aby ji dostal co by sekretářku do divadla Vlasty Buriana. Prakticky okamžitě ale přišlo pozvání na prkna. Ačkoliv Věra kromě pár ochotnických roviček neměla herecké zkušenosti a nikdy se divadlem příliš nezabývala, nabídce se nedalo odolat. Vždyť šéf sliboval astronomický plat 1500 korun, které měla novopečená herečka pobírat i během prázdnin. To bylo na pražské poměry opravdu velkoryse. Vadilo, že Ferbasová nemá žádné herecké školy, ani v nejmenším. Kumšt v člověku buď je, nebo není. Žádná škola to do něj nenaleje. Bezprostřední Věrka vletěla na jeviště jako značně nejistý uragán. Potřebovala, aby ji některý z kolegů nastartoval slůvkem teď. A teprve pak spustila, co si naučila. Jinak spíš jen zmateně pobíhala, koktala, pletla text, publikum jí z třeštěnosti považovalo za záměr. Temperamentní blondýnka tak čím dál častěji sklízela aplaus na otevřené scéně. Burianovo divadlo bylo scénou, kterou hojně navštěvovali nejen diváci. Do zdejšího klubu rádi chodili i filmaři. Ti samozřejmě roztomilou hvězdičku zdejšího ansámblu nemohli přehlédnout. V roce 1933 si Věra zahrála němou roličku ve snímku v tom domečku pod Emauzy. V dalších dvou letech se pak mihla v 15 filmech. V roce 1936 už ale přestala divadelní i filmovou kariéru stíhat. V jejím životě se totiž objevil osudový muž, režisér Vladimír Slavínský. Věru potkal právě v době, kdy jeho oblíbená komička Anny Ondráková dala přednost práci v Německu. Ferbaska však táhla snad ještě víc. Ve filmech Uličnice, Sextánka, Falešná kočička či Děvčátko z venkova si ji zamilovali tisíce filmových fanoušků. Tvůrci většinu úloh psali přímo na tělo. Byla slavná, bohatá a šťastná. S Vladimírem Slavínským ji nepojila jen práce. Byl mužem jejich snů, ač o celých 23 let starší. Uvedl ji do všech zákoutí filmového světa. S láskou může být lidem strašně fajn, říkala Věra. S láskou se vším všudy, co k ní může patřit. Režiséra obdivovala jako muže, ale i jako profíka, který přesně ví, jak pobavit publikum
a ve své práci klade důraz na preciznost. Jenže jako takový dokázal jít za novým dobrodružstvím, když vycítil, že to staré už pro něj nemá tu pravou šťávu. Lidem od filmu je málo co svaté, ani láska vlastně ne, povzdechla si Věrka. Smířila se s tím, že ji Slavínský vyměnil za Adinu Mandlovou a jiné hvězdy. Víra dál hledala svého chlapa do nepohody. Potkala ho v roce 1941, bývým architekt Josef Pálka. Den před svatbou Víra hrála na Moravě. Kamarád, který ji měl odvést k oltáři, nejel. Herečka tedy probudila majitele autoservisu, který pekelnou noční jízdou dovedl k nejbližší železniční stanici, odkud jel rychlík do Prahy. Přijeli pár minut po jeho plánovaném odjezdu. Naštěstí měl zrovna toho dne zpoždění. Jirčino a Josefovo manželství bylo zachráněno. A tím i čisté svědomí Věry Ferbasové. Nacisté už sahali i po filmovém světě. České hvězdy mohly točit jen pod podmínkou, že se budou objevovat i v německých snímcích. Protože válka se k berlínským studiím nebezpečně blížila, točily se prorežijní filmy na Barrandově. Zatímco většina populárních herců nakonec minimálně jednu německou roli vytvořila, Ferbasová si páteř nikdy nepokřivila. Vyřešil to můj manžel, který řekl, ne, když jsi vdaná, nemusíš hrát vůbec. A tak jsem už od roku 1942 nehrála v ničem. V tom roce ještě natočila Zlaté dno s Vlastou Burianem a od té doby zmizela veřejnosti z očí. Manželé Pálkovi celkem v klidu přežili válku. Netušili, že to nejhorší je teprve čeká. Nějaký čas po válce za mnou přišli, že prý bych měla být někde organizovaná. Já politice nikdy nerozuměla, protože jsem bydlela na Václavském náměstí, šla jsem se přihlásit tam, kam jsem to měla nejblíž. Do strany národně sociální. Vzpomínala Věra na svůj velký životní omyl. Když k tomu připočteme, že architekt Pálka pracoval na zahraničních zakázkách a Ferbasová svými rolemi soustavně ničila národní vkus, jejich majetek propadl státu a Josef Pálka byl odsouzen na 4 roky do vězení. Po návratu žil spolu s manželkou, jejím bratrem a jeho rodinou v bytě Věrčiny matky. I o ten ale nakonec přišli. Museli se přestěhovat do pohraničí. Bývalý svět někdejší stár však podal pomocnou ruku. Kolegyně Růžna Nasková nabídla mladým manželům byt ve své prvorepublikové vilce v Ládví. Konečně měli klid, zahradu a spoustu psů a koček. Dokonce přišly i nepatrné nabídky. Na konci 50. let Ferbasová sehrává pár malých rolí před filmovou kamerou a v 60. letech se občas objevila i na jevišti. Znovu byla veselá, jako ostatně celý život, ať se dělo cokoliv. Nevadilo jí, že se jich místní spíše straní. Cokoliv zavdávalo dobrý důvod k pomluvám herečky z Prahy. Ze džbánku piva k večeři byl hnedle alkoholismus a z péče o zatoulané psy podivínství. Navíc Pálka zpracoval rodinnou hrobku Ringhoferů. Paktoval se tedy s cizinou. Později nabídky před kameru nepřicházely. Manžel zemřel. Navštívil jistý pan Heřman a nabídl odkoupení domu a náhradní bydlení v garzonce na sídlišti Novodvorská. Stěhování proběhlo, placení nikoli. Vyražila na sídlišti sama. Bez peněz i milovaného psa Fínka, který pořád utíkal do Ládví, až si jednou cestou ztratil. Potom ji v létě 1976 našli v jejím bytě mrtvou. Zemřela zřejmě 3. srpna. Jistě to ale nikdo neví. Někdejší milovanou hvězdu totiž pár dní nikdo nepostrádal. Poslední 2 role dostala Věra Ferbasová ve 2 trezorových filmech. Skřivánci na niti a Případ pro začínajícího kata.
zajímavost. V roce 1942 úplně přestala pracovat, aby se nemusela zaplést s nacisty. Po konci války a vítězném únoru 1948 byla spolu s manželem perzekvována. Nesměla se vrátit k práci a musela úplně opustit Prahu. Co o jedné z nejoblíbenějších českých komediálních hereček Věře Ferbasové říkali její kolegové a kamarádi? Hana Vítová. Tak když se objevila, to byl skutečně pohyb. Nezaměnitelný půvab, taková radost ze života na světě. A přitom to měla v hlavě srovnané. Oldřich Nový. My jsme se měli rádi. A přiznám se, že když mi párkrát v životě bylo nejhůř, šel jsem právě za ní, jak za vrbou. Ljuba Hermanová. Věra jako nemnohá odmítla točit s Němci. Kdyby bylo na mě, měla by dostat medaily za statečnost. Hugo Haas. Pořád se někde dočítám, že Věra přispívala ke kýčové úrovni českého filmu v době před natočením filmu Zítra se bude tančit všude, který nám všem ukázal, jak se film má dělat. V Americe by už dávno byla zasloužilou umělkyní.